že vaně mě. A mě chuj, chuj v čebě, vůbec ty jeba čebě. V čebě. Kurva jeba. Ty šmato, zajebič na to, ne? Zajebiče na to. Zajebiče chujo to, ne? Zajebiče chujo za to. Zajebiče chujo to, ne? Zajebiče, kurva. No, tutaj jest ciekawie, moi drodzy. My sobie staniemy z Albertem. Kurwa, puszczę, bo nie mogę tędy.